Dráha číslo 1, Dominik Pohal, Lokomotiva Berou. Dráha 2, Karel Hána, Kometa Brno. Na dráze číslo 3, Jakub Renz, Bohemians Praha. Dráha 4 a Václav Petras, Akron Sports Club. Lane 5, Abdurrahman Rustamov, Azerbajdžán. Lane 6, Alexander Eichler, SC Wiesbaden. Na sedmičce poplave Jiří Václavík, Plavání České Budějovice. A dráha číslo 8, Filip Pavlíček, Sokolín.